milá Evičko, milý Vašíku, dnes jsme se tu sešli, abychom byli svědky začátku nového dobrodružství. Společné cesty dvou lidí, kteří se rozhodli spojit své životy. Když jste se poprvé potkali, bylo to, jako když se setkali Frodo a Sam. Prostě to klaplo a od té doby spolu zvládáte všechno, co vám život přihodí do cesty, ať už jde o každodenní starosti nebo velké životní výzvy. A vaše pouto sílí každým dalším krokem. Pamatujte, že stejně jako v příběhu, bude i ve vašem manželství důležitá vzájemná podpora a důvěra. Buďte si vzájemně oporou v těžkých chvílích, společníky v radosti i těmi, kteří nikdy neopustí toho druhého, i kdyby cesta byla sebe těžší. Sdílejte své starosti, své naděje i obavy. Dnes si navzájem vyměníte prsteny, symboly vaší oddanosti a náklonnosti. Tyto prsteny, na rozdíl od jediného prstenu, nenesou tíhu zla a zkázy, ale naopak představují hluboké propojení, sílu vaší lásky, která dokáže překonat všechny překážky. Pamatujte, že láska je jako elfí chléb lembas. Dokáže vás posílit a dodat odvahu i v nejtěžších chvílích. Přeji vám proto, ať je vaše láska pevná jako mitryl, čistá jako sníh na vrcholcích mlžných hor, hřejivá jako sluneční svit nad Roklinkou a věčná jako prastaré stromy v Lothlorien. Ať vaše společná cesta životem přináší mnoho krásných zážitků, dobrodružství a velkých i drobných radostí, třeba jako druhá hobití snídaně. Sdílejte spolu dobré i zlé, smějte se spolu a podporujte se navzájem. A možná, až jednou přijde ten správný čas, bude váš příběh, stejně jako ten Aragornův a Arwenin, obohacen o novou kapitolu. Ať už jím bude malý hobit, milující dobré jídlo, statečný elf s lukem v ruce, anebo moudrý čaroděj dychtící po poznání, přeji vám, aby zdědil to nejlepší z vás obou a dělal vám radost. Věřím, že spolu vytvoříte domov plný pohody a lásky, jako mají hobiti ve svém milovaném kraji. Místo, kam se budete vždy rádi vracet, kde najdete zázemí, klid a kde budete žít šťastně až do konce svých dní. Slečno nevěsto, táži se tě, zda dobrovolně přistupuješ ke sňatku se zde přítomným ženichem, panem Václavem Hockáčkem. Ano. Pane ženichu, táži se i tebe, zda dobrovolně přistupuješ ke sňatku se zde přítomnou nevěstou, slečnou Evou Zajícovou. Ano. I když jste si sami navzájem velkou oporou, myslete na to, že stejně jako ve společenstvu prstenů jste i vy obklopeni svými nejbližšími, věrnými přáteli a milující rodinou, kteří vám jsou a budou na blízku ve všech časech. Pamatujte, že i když se octnete v situacích temných jako hlubiny Morie, nebo budete čelit zkouškám těžším než přechod přes Caradhras, s jejich podporou dokážete překonat i ty nejnáročnější překážky. Stále tu jsou pro vás, stejně jako ví, že vy jste tu pro ně. Pamatujte, že i v těch nejtemnějších chvílích stačí jiskřička naděje. Třeba maličká jako lahvička se světlem Erendilovy hvězdy, aby se i ta nejtmavší noc rozzářila. Přeji vám, abyste si navždy uchovali jiskru, která vám dnes září v očích a váš příběh se stal legendou hodnou vyprávění. So you see what I've been telling. It's nothing like it seems. It's what I've been telling you. Kdybych se moc leskla, tak mi to hlašte a Alenka přiběhne s pudrem a na If you came, but the risk are you living it take? Čet, příroda. Go far, 'cause
hezký. Sonja. Stejně jako na naší svatbě, tak i na vaší svatbě tady nejsou s náma vaše kočičky. Stará se o ně někdo? Nestará. To jsme si právě mysleli. Jeden z vás si zakryje oči. Kdo pak to bude? Já ne, jsem namalovaná. Takže Vašíku. Ty ale s naším labirintem nehejbeš. Bude hejbat jenom Vašík. Takže mu řekneš Vašíku, ruce nahoru, Vašíku, ruce doprava. Tak to jí hlídej, jo. Ruce doleva. Takže jsme nachystáni. Vašíku, zavři oči. Já vkládám Rolandovi granulku a můžete začít. Doprava. Dolů. A nahoru rychle. Yes. Nakrmili jste Rolanda i Yukiho. Nemáš pravdu! Chceš to? Takže dobrý den, dámy a pánové, milí svatebčané, já vás tady vítám, jsem rád, že jsme se tady všichni sešli a že vám to krásně sluší, hlavně svatebčanům, i když u Vašíka je to docela jako uznání. Jako málo kdy jsem tě nějak viděl takhle jako solidně krásně oblečenýho, takže jako dobrý. Ale bez srandy chtěl bych ti poděkovat jako kamarádovi. Když jsem potřeboval pomoc, ať to bylo opravdu s čímkoliv, nikdy si neváhal a nikdy si neměl problém. A každý člověk by si měl najít kamaráda, jako seš ty. Když jsi mi vlastně poprvé představil Evičku, tak netrvalo to opravdu dlouho a velice rychle mi došlo, že vy dva sobě fakt jako patříte. Jo. Protože není fakt jako moc lidí, který dokážou sníst jako tvůj humor. Víme, o čem je řeč, že jo? A chci ti moc krát poděkovat, že jsi mě vybral jako svědka, je to pro mě velká čest a doufám, že ti to jednou budu moct zaplatit. A jinak chci novomanželům popřát hodně štěstí a lásky do nového života a pamatujte si, že manželství není o tom najít někoho, s kým můžete žít, ale o tom najít někoho, bez koho žít nelze. Milá Evičko a Vašíku, drazí rodiče, všichni hosté. Já když jsem přemýšlela, co bych vlastně tady měla říct, nebo co bych měla zmínit, tak mi došlo, že vůbec nemám šanci to nějakým způsobem obsáhnout, protože s Evičkou se známe strašně dlouho. A abych to dlouho upřesnila, tak se jedná o 13 674 960 minut. A to je dlouho, jo. Teď máme ještě nějaký zpoždění, takže je to víc. Ale je to skoro zázrak, že jsme se k tomuhle číslu dostali. A teď nemám na mysli nějaké hádky nebo běžný rozepře. Spíš třeba fakt, že hned jako malá jsem u Evičky propadla mezi palandou a oknem, když jsme se nahoře prali. A to okno štěstí bylo zavřený. Jo.
Nebo třeba, když jsme si měli nápad, že budeme uzavírat pokrevní bratrství u ohně. Očividně máme docela dobrý imunitní systém a nedostali jsme se psy. A nebo taky, když jsme bobovali na krabicích na stráně těsně u silnice, navíc bez sněhu. Ale zkrátka je fajn, že jsme se přežili a k tomuhle číslu jsme se dopracovali. Ale hlavně chci říct to, jak moc jsem ráda, že jsem našla někoho se stejnou mentální poruchou. Někoho, kdo se mnou byl schopný vyrobit televizi z kartonu, který jsme měli vyhodit k popelnicím a následně jsme s ním několik dní vysílali. Nebo někoho, kdo se mnou chodil koukat na hvězdy. A škoda, že jsme často šli za úplňku, takže jsme potom seděli na poli a jedli sušenky. Někoho, kdo se mnou nosil stejný trička z New Yorkeru a kdo se mnou na sboru vyměňoval samolepky Hledá se Nemo, který jsme schvalovali za notama. Ale co chci říct, že stejnou kompatibilitu, kterou vidím mezi náma dvěma, jsem začala vnímat mezi váma dvěma. Umíte svoje neúplně nejsilnější stránky vnímat jako silný, umíte se vzájemně tolerovat, umíte se podporovat a za dobu, co jste spolu, jste strašně vyrostli. A nemyslím stloustli. Věřím, že jste v sobě našli to, co jste hledali a já vám hrozně přeju, aby vám tahle tolerance, ta propojenost a ta láska vydržela prostě na furt. Abyste byli pořád schopní nahlížet na sebe právě tak, jako to děláte teď. A já jsem hrozně ráda, že tady dneska s váma můžu být. A já doufám, že těch zmíněných 13 milionů minut bude se dál množit, protože s nikým jiným bych po sobě nechtěla stříkat bohemku rozprašovačem. Mám vás moc ráda a hrozně vám děkuju za provedenou důvěru. Tak na zdraví. Pojďte, teď! Love is holding all the cards. Always kept me in the dark. Never thought I could shake this heartache until I saw your light and it's got me feeling like life is good, life is good, yeah. Life is good, life is good, yeah. Udělej fotku člověka, který nechce jiného člověka. Teď! Co se tady tak děje, že tam z sebe teď připravíte? Vezmi novomanžele na výlet někam, kde nebyli poprvé. Užij si to! Novomanželé s tebou absolvují cokoliv. Co vybereš? A teda se trochu bojím. Ale vyhrála to úplně. Natalior! Když si jdete večer posedět, to na to vyjde. Ty vole.